ta Holub, rovnice řešená s radou. Část devátá. Hrozba z typeltky. Obětovaná celnice. Kdo v několika posledních letech nenavštívil krkonožské pomezní boudy, nepozná je. Kdykoliv tam jedu od spáleného Mohoronova mlína po nedávno dokončené přepichové horské silnici, Vzpomínám na rozhrkaný autobus našeho studentského mládí, poskakující po úzké hrbolaté silničce, kdy v zimě jeho setkání s poštovním autem bylo jen otázkou, kdo z koho. To ještě u silnice rozevíraly své prázdné střílny jako bezzubá ústa dvě pevnůstky lehkého opevnění a nahoře za vachatovou boudu, boudou přehrazoval cestu červeno-bíle pruhovaný kmínek hraniční závory a za ním vpravo i vlevo zoraný pás a kousek dále pravá pohraničářská špačkárna. Dnes z moderní budovy vykročí k automobilu sympatický celník s polským kolegou, orazítkují dokumenty a elegantně zdvihnou prsty k čepici. Pomezní boudy dnes už ani jediná památka nepřipomíná starou předválečnou celnici na Grenzbauden, která zde stávala v 38. roce, ani její posádku. Jen černá deska ve vestibulu moderní celnice kuse vypovídá o osudu jednoho z obránců zdejšího hraničního přechodu strážmistra Schimana, který v boji proti sudetoněmeckým povstalcům padl. Po válce nechal desku zasadit do žulového pomníčku Šimanův kamarád, dozorce finanční stráže František Řeřicha, dnes už nemůže vyprávět největší příběh svého života. Před několika lety zemřel. A tak se pokusím o boji o hraniční celnici vyprávět sám, podle vzpomínek. Pamětníku. Službu na oddělení finanční stráže jsem nastoupil v březnu 1938. Budova celního úřadu a oddělení finanční stráže stála asi 20 metrů od hranice. V malé úpě byla celkem dvě družstva SOS naše, tedy finančníků, a četnické. Obě družstva měla po aktivování přidělené vojenské posily. Měli jsme karabiny každé družstvo lehký kulomet a tři berničky po 20 granát. Konali jsme četné pochůzky podél hranice. Na několika místech v okolí Malé Úpy nacisté ilegálně přecházeli hranici. Soustředovali se zejména v Typeltově boudě, která stála na druhé straně hranice vedle dnešní polské celnice. Z našeho oddělení jsme na Typeltku dobře viděli. A Henleinovci, kteří se zde scházeli ze širokého krkonožského okolí, nás o svých úmyslech nenechávali na pochybách, vzpomínal František Řeřicha. V noci na 16. září 1938 se podařil skupině příslušníků SOS z Maršova 4 dobrý lov. Zadržela šest mladíků, Henleinovským výrustkům nic nepomohlo, že na útěku odhodili kufřík. Byl nalezen. A 720 nábojů do pušky ráže 8 mm značky M30, nejnovějšího výrobního ročníku N38, kterým byl až po výkon naplněn, je zcela zřejmě usvědčoval z protistátní činnost. Při výslechu příslušník SDP Buchberger, člen maršovského Turnferainu, prozradil i ukrytou výzbroj. Skupina měla v lese dobře schováno 10 nakonzervovaných pušech, pušek Malincher vzor 95 s dalším střelivem. V noci je ve dvou pytlích přenesli přes hranice z Německa. Ráno mohla policie zatknout dalších 8 henlajnovců z okolí, kteří se na pašování zbraní podíleli. O tomto varovném nálezu se samozřejmě dozvěděla družstva SOS z širokého okolí. Již počátkem srpna 1938 oddělení finanční stráže ve Velké úpě 2 získalo od svého spolupracovníka z Německa zprávu, že mezi Schlesenhausem a Hirschbergem jsou poblíž státní hranice vybudována skladiště zbraní a munice, především na Hamplově boudě, boudě prince Jindřicha a na Schlingelbaude. Tato pohraniční skladiště byla naplněna moderní výzbrojí určenou sudetoněmeckým povstalcům. Informátor dokonce zjistil, že vlastní vyzbrojení povstalců má proběhnout ve 24 hodinách. <těk> o této zprávě se však příslušníci SOS z Grenzbauden nedozvěděli. Československá spravodajská služba jí přísně tajila. Jen major Wurm Velitel jičínského praporu SOS upozornil tamní posádku na její nepříliš radostnou perspektivu. Budou muset být obětováni. Od hlavního obraného postavení jeděli několik kilometrů pochodu v těžkém horském terénu k prvním předsunutým hlídkám armády a odtud další kilometry k, hlavním, k hlavnímu obranému postavení na dlouhý vrch. Jejich úkolem na hranici bylo zadržet nepřítele a donutit ho rozvinout se k boji. Podařili se družstvům po splnění tohoto úkolu ustoupit, narazí zřejmě již na přehradnou palbu osádek vlastního lehkého opevnění. V těchto úvahách příslušníci SOS na pomezních boudách prožili první dny povstání headlinovců i jejich porážku, po následoval útěk prominentů i mnoha prostých členů SDP, žijících před čarou opevnění přes hranice do Německa. Mnohé z těch, kteří tudy prchali, provázeli československé hlídky němým pohledem. Střelba byla stále přísně zakázána. Za nedlouho došla na pomezní boudy zpráva o formování německého Freikorps. V příštích hodinách se měli přesvědčit, že ani krkonožský úsek nezůstane ušetřen jeho teroristické činnosti. Přece ji je však jen netušili, že právě jejich celnice se stane cílem prvního útoku. První granáty. V pondělí 19. září večer se vracelo od hranic k celnici na pomezních boudách několik lídek. Příslušníci jednoho ani druhého družstva stráže obrany státu nehlásili žádné nové poznatky. Na druhé straně hranic trval klid. Teprve k večeru, kdy službu u telefonu převzal dozorce finanční stráže Antonín Sebroň, spolu s dozorcem Smejkalem spatřili oba finančníci za hranicí podivné hemžení. Večer se broň volal velitele maršovské roty SOS. Pane inspektore, myslím, že ti proti nám něco připravují. A je to co si nekalého. Máte zbytečné obavy se Všechna družstva hlásí naprostý klid. Žádné nezjistilo nic mimořádného. Pane inspektore, <kly> říško německá celnice naproti je stále pod ale zcela zřetelně jsme viděli několik postav vynášejících z budovy nějaké bedmy a předměty, se kterými mizí za zatáčkou, kam již nevidíme. Třeba to jsou zbraně. Jo, a také u ty je podivný ruch. Vidíte? Asi evakuují, ale to vás přece neohrožuje. Zdůrazněte našim lítkám, ať dávají dobrý pozor a přeji vám klidnou noc. Děkuji, pane inspektore. Sebron odzvonil kličkou hovor. <coughs> na celnici zůstali naštěstí samý muži. Manželský správce oddělení finanční stráže Šacha i správce celního úřadu Fendricha již opustili horní malou úpu a ve dvou místnostech přespávali jen svobodní finančníci, když na ně právě nepřipadla služba. Když o půlnoci předávali hlídku další dvojici, dozorcům Řeřichovi a Světlíkovi, byla venku tichá noc pozdního léta. Jen od sněžky hvízdal studený vítr. Sebroň chvilku postál před chodem. Sloužil na pomezních boudách od 34. a znal už rozmary krkonoské přírody. Dal bych krk za to, že zítra bude pěkně teplo. Za chvíli již zalehli na slamníky ve druhém místě. Řeřicha se světlíkem pravidelně každou půl hodinu obcházeli budovu. Nad údolím a silnicí spojující pohraniční výspu se vzdáleným hlavním obraným postavením ležel mrzný opar. Dozorce Řeřicha skončil obchůzku kolem silnice po třetí hodině rán. Rozhlížel se ještě chvíli z verandy po okolí, prohodil pár slov s hlídkou od sousedního družstva se strážmistry Eduardem Šimanem a Jánem Samkem, kteří se vraceli z pochůzk. Jen zašli za roh budovy a za Řeřichou zapadla vrata celnice, třeskl od hranice první výstřel a na prostranství před budovou se v okamžiku rozpoutala prudká palba. Spali jsme oblečení a zbraně jsme měli u sebe. Probudila nás rána, kterou byl zahájen přepad celnice. Dveře již byly provrtány střelami pušek útočníků. Proběhli jsme se, smejkalem, se šmejkalem chodbu na druhou stranu budovy, kde byl celní úřad. Tam jsme viděli mimo Světlíka a Řeřichy též zprávce celního úřadu Fendricha a četníky Šimána a Samka. Světlík právě telefonoval velitelství roty stráže obranu státu v Marašově, že celnice je přepadena. Pak znechuceně praštil sluchátkem. Telefonické spojení bylo přerušeno a Světlík byl zraněn do krku. Odběhl jsem zároveň s Fendrichem na chodbu, odkud jsme zahájili palbu z pušek vzpomínal dozorce finanční stráže Antonín Sebroň. První výstřel proti celnici padl o půl čtvrté ráno. Všichni celníci a část finančníků, kteří neměli v hraničním úseku plánovanou noční hlídku, se schromáždili u oken budovy a zahájili odvetnou palbu. Proti celnici útočilo nejméně 50 povstalců a zprávce Fendrich se domníval, že jsou mezi nimi hlavně henlajnovci z, malé, z horní malé úpy, kteří v minulých dnech přeběhli do Německa. Část útočníků měla občanské oděvy, ostatní uniformy SA. Střílili ze dvou stran, od hranice a od náspu. Plížili se však i hlubokým příkopem, kde je obránci nemohli palbou zasáhnout. Potom v těsné blízkosti budovy hodili do oken a ke dveřím první ruční granáty. Několik explozí záhnalo na chvíli střelce do ok od oken. Rvalo dřevěné obložení budovy a rozbitými okny čpěl dusivý dým. Od okamžiku prvního překvapení se však posádka rychle zpamatovala. První ruční granáty pak vybuchly i mezi útočícími henlajnov. Ozvaly se výkřiky bolesti. Celé okolí dosud halila neproniknutelná tma, kterou probleskovaly jen ohojničky výstřelu. První útok obránci o půl páté ráno odrazili. Přestávka v boji však netrvala dlouho pod hořícím krovem. V raním šeru v pět hodin zautočili herlejnovci znovu. Fendrich se sebroněm jim z oken chodby rychle na jejich palu odpovídali, ale oslnivý výbuch ručního granátu je znovu zánal. Sebroně zasáhl několik střepin současně a silně krvácel. Tak jsem se dovlekl do přístěnku vedle chodby, kde stále tekla voda do kamenného koryta a pod ním jsem zůstal ležet. Jak dlouho? To nevím. Když jsem se probral z bezvědomí, byl jsem celý zakrvácený. Zjistil jsem však, že se mohu pohybovat. Bylo i světlo. V okolí se rozhostilo ticho. Jen z německé strany jsem slyšel jakýsi hov. Chodbou celnice se valil kouř. Hořelo. Doblížil jsem se do kanceláře celního úřadu a tam jsem uviděl úplnou zkázu. Okno i dveře byly vyraženy, stěna vyvrácena a na podlaze leze ležely čepice příslušníků finanční stráže i četnické příry. Naproti, v kuchyni Fendrichova bytu, jsem vyraženými dveřmi viděl hořet otoman, vzpomínal Antonín Sebroň. Zatímco dozorce Sebroň ztratil vědomí, prudký boj o celnici pokračoval. Povstalci střílí především z automatických pistolí a z bezprostřední blízkosti vrhali ruční granáty. Ale ozývaly se i dávky kulometu, a vystřeli puše. Bránili jsme se ve správcově kanceláři. Stál jsem chráněn nedobytnou pokladnou a střílel z okna, ale střeliva bylo stále méně a další nám nikdo nemohl přinést. Ještě větším nebezpečím však byl požár. Hořela střecha, potom stěny budu. Když začaly povolovat stropy a všude byl už nesnesitelný žár, dal kdo si rozkaz k ústupu. Snad to byl Fendrich, už jsme prodým na sebe ani neviděli. Vzpomínal později dozorce František Řeš. Dozorce Pechan spozor, společně s dalším příslušníkem družstva SOS, vojenským záložníkem, chtěli přijít obráncům na pomoc. Po vstaleckým obklíčením se však do celnice neprobili. Teprve nyní při ústupu mohla hlídka kamarády alespoň účinně krýt. A také to nutně potřebovat. Ani druhá hlídka vrchního Tauchmana se strážmistry Uničovským a Krejzou k hořící celnici nepronikla. Téměř nikdo z posádky nevyvázl bez zranění. Fendrchovi se podařilo vyskočit oknem a dostat se do bezpečí. Spolu s ním ustoupili i zranění pomocníci dozorci finanční stráže Jan Světlík a Jan Šmejka. Za chvíli se vypotácel z hořící budovy ještě Antonín Sebroň. Pronásledovali ho salvy Henleinovců, kteří vykřikovali jeho jméno a vyhrožovali, že musí zemřít. Naštěstí ho žádný z nich nezasáhl. Skupina zraněných příslušníků SOS ustoupila na bojové stanoviště a zaujala u silnice mezi posledními budovami z nich bud nové palebné postavení. Řeřichy ani obou četníků se však nedočká. Když konečně přijala od Mohornova mlýna posila, Nákladní automobil odvezl na rychlo obvázané muže do vojenské nemocnice. Ráno zůstaly okna i dveře celé horní malé úpy a na pomezních boudách zavřené. Vesnička se zcela vylidnila. Majitelé horských bud a tamní sedláčci i s rodinkami všichni utekli za hranice do Německa. Z požářiště stoupali ještě kraní obrozedý. Pro žár se zatím nikdo nemohl k budově přiblížit, ale také proto, že za hranicí stále ještě leželi henlajnovci a několikrát vystřelili po hlídkách pokoušejících se proniknout k celnici. K požářišci, požářišti se však nemohli přiblížit ani povstalci, kteří zřejmě chtěli pozbírat důkazy svého nočního vpádu. Příslušníci SOS z obou bojových stanovišť ostřovali prostor kolem budovy poční palbou kulometů, Kdykoliv se někdo pokusil překročit hranici, hromada trosek tak zůstala nepřístupná. Teprve v poledne přijeli němečtí hasiči z Maršova a na žhavé spáleniště vytryskl prout vody, která se sykotem dusila řežavé uhlíky. Obrněné automobily svými kolomety zabránili henlejnovcům v jakémkoliv pokusu rušit záchranné práce. Ostatně u řízké celnice ani v Typeltce celý den 20. září nikdo nespatřil jedinou známku života. Několik mužů se konečně odpoledne mohlo přiblížit k požářišti. Velitel Trutnovského četnického oddělení štávní kapitán Kopecký, zprávce Maršovského inspektorátu finanční stráže spolu s vojenským spravodajským důstojníkem však marně prohledávali chladnoucí trosky. Tajné a důvěrné dokumenty, uzavřené ve sklepě v bezpečnostní schránce, schořely a po dvou četnících a finančníkovi Řeřichovi nenašli jedinou památku. Jen pohozená německá puška a spousta nábojnic vystřelených z Vanincherovek v širokém okolí celnice usvědčovali pachatele radního přepadu. V zajetí postalců Jaký byl osud tří nezvěstných obránců po mezní bud? Když jsem slyšel rozkaz k ústupu, vyběhl jsem z místnosti na chodbu, ale zase upadl a ztratil vědomí. Snad jsem se ještě vypotácel z budovy. Možná, že mě odtud vynesli povstalci, to nevím. Prohral jsem se až za několik minut. Kus ode mě seděl samko a vedle něj ležel nehybný šiman. Později jsme se dozvěděli, že Němcům padl do rukou již mrtvý. Nemohl jsem pohnout nohou. Vyhnul jsem si nohavici, prosakoval jí krev. Byl jsem zraněn. Povstalci mezi tím chodili kolem nás a plivali nám do obličeje. Ruce nám pak svázali, Bránit jsme se nemohli. Odzbrojili nás hned, jak nás dostali. Z k nám chodili ženy a děti, aby se podívali na československé zajatce. Ženské nad námi ječeli Hej Hitler! A hrozili nám pěstmi. Zastřelili jsme prý v boji čtyři povstalce. Nadšením spití henlajnovci odešli potom k hranici a pažbami pušek srazili z hraničního sloupu státní znak. Ještě před rozedněním přijel z Německa několik nákladních automobilů. Na pět nastoupili příslušníky Freikor. Nás S.A. mani posadili do osobního automobilu a odvezli do Schmiederbergu. Teprve zde mě prohrl německý lékař a poskytl mi první pomoc a obvázal ránu. Měl jsem prostřelenou nohu. Tak jsme se stali zajatci, vzpomínal dozorce František Řeřik. Ve tři hodiny odpoledne četníci na stanici v Horní Malé úpě zachytili řížsko-německé vysílání. DNB jako jedna z prvních zpráv ohlásilo, že Češi porušili u Grenzbauden v Krkonoších v blízkosti Šmírbergu německé hranice. Při vpádu byl prý zajat jeden československý četník a jeden finanční. Německé velvyslanectví v Praze u československé vlády kvůli tomu incidentu ostře zakročil. Příslušníci SOS v Krkonoších by se schudí těmto ověřeným informacím zasmáli, kdyby s nimi nebyl spojen nejistý osud jejich kamarád. Sousední družstva i rotní záloha vystali ještě 20. září 1938 posádce horní malé úpy potřebné posily místo zraněných a zajatých příslušníků obou družstev. Z Četnické stanice byly odvezeny všechny důležité písemnosti na velitelství roty, ale příští den se nacisté k dalšímu boji neodhodlali. Teprve v noci z 24. na 25. září po vyhlášení mobilizace Freikorps z Hirschenbergu a Schmiedebergu znovu zaútočil na Horní Malou Úpu. Obránci povstalce tentokrát čekali. Příslušníci SOS, bránící tamní četnickou stanici, spatřili mezi útočícími povstalci muže, který měl na sobě výstroj jejich zajatého kamaráda. Nakonec však museli stanici vyklidit a stáhnout se na bojová stanoviště. Vojenský pohotovostní oddíl společně s Četou stráže obrany státu však ráno zahnal Freikorps zpět do Německa. Nacisté marně předpokládali, že strach zažene příslušníky SOS daleko od hranice. 26. září ve 21.45 hodin zasáhla hlídka SOS poblíž hranice jistého Viléma Pánku, nacistu z dvora Králové nad Labem. Po prvních dávkách z kulometu se ozval hlas Nesílejte, jsem to sám! Tím jen docílil, že jsme po jeho směru, jeho hlasu, hodili několik ručních granátů. Když střelbu nikdo neopětoval, věděli jsme, že se o nejedná a palbu jsme zastavili. Ráno jsme potom prohledávali kleč, kde se střílelo a asi 20 kroků od cesty jsem našel pod silnou větví kleče mladého muže. Pravá ruka se mu kymácela jako kus hadru. Muže jsme obvázali, měl několik střelných ran v nadloktí a kost úplně rozšířenou. Jeho výslechem bylo zjištěno, že se jedná o jakéhosi pánka ze dvora králové, chtěl uteci do Německa a zpětl si cestu a šel přímo proti našemu stanovišti, vzpomínal příslušník družstva SOS Jaroslav B. Ten týžden v noci lídka SOS z pomezních bud zastřelila v horní malé úpě povstalce Arnošta Hofera. Na rukávě měl červenou pásku s hákovým křížem a číslem 371 440. Byl vyzbrojen puškou Manlicher. Třetí říše musela odepsat dalšího svého stoupence. K nové přestřelce v Horní Malé úpě došlo 29. září mezi 11. a 12. hodinou. Povstalci při ní ztratili jednoho mrtvého a dva zraněné. Teprve potom uprchli zpět za hranice. Dopoledne 30. září Bedřich, to byl velitel 9. roky 22. pěšího pluku, zkontroloval postavení SOS v předpolí svého úseku na pomezních boudách. Na vlastní oči se přesvědčil, v jak nebezpečné situaci by se při nepřátelském vpádu ocitl na jeho úseku celý pozorovací svět na hranici. Navrhl, aby se hlídky částečně stály k mostům mezi pomezními boudavy a mohornovým mlínem a v případě nebezpečí je vyhodili do pověc. Podle situace se měli příslušníci SOS stáhnout a společně s řídkami deváté roty ustoupit podél západního hřebenu Horní Lisečiny, brzdit na Emině z Tesce tlak nepřítele a ustoupit do hlavního obraného postavení deváté roty na dlouhém vrchu. Nakonec však na jeho návrh nedošlo. Mnichovská zrada radikálně změnila situaci. Je však tragické, že ještě po osudné kapitulaci padl obráncům krkonoš další kamarád. Boj o Renerovky Poslední září krkonožské pašerácké stezky na pruské straně oživ. Přední německé vojenské hlídky propouštily koruny povstalců, kteří pozdě odpoledne postupovali ke vřeben. Jeden prapor Freikorpsu z Hirschbergu, kde bylo koncem září soustředěno 1260 ozbrojených headlinovců, se kolem sedmé večer sousedilo v lese za Millerovou hájenkou poblíž Bénišových bud. Jedné z povstalských čet, asi 30 přeběhlíkům z Vrchlavska, vedl podporučík záloze, který před několika dny dezertoval do Německa. Jmenoval se Roland Vogel. Krátce po setnění dorazila na Bénišový pro Boudy spojka s rozkazem povstaleckého štábu. Celý prapor i hned přesunout na Renerovky. Tento kout byl již za hlavním obraným postavením československých vojáků. Noční přesun byl plný nebezpečí, ale horalé, nacisté z okolních bud, znali kde jakou pěšinku a převedli klečí a houštinami celou skupinu přímo až na, na Renerov. Folgelová četa s Pitrmanovou se ubytovali v místní škole. Pušek, pistoli a munice měli dost pro všech. Jen kulomet, kulometné pistole a ruční granáty si obě Čety zájemně půjčovaly. Henlejnovci číhali na cestě na Renerovkách od 30. září na 1. října na vhodnou příležitost, aby přepadli některou z československých jednotek. Zatím si však netroufali ani na jednotlivé vojáky odcházející do údolí od svých rod zvírovky. 1. října odpoledne přikla horské svahy bílá mlha krkonožského podzimu. Povstalci stále vyčkávali. K přepadu silné vojenské posádky na výrovce neměli odvahu a na příchod nacistické armády čekali stále many. Večer 1. října přezala obranu školy Fogelova Četa. Povstalci se rozlezli po celé budově, počívali. Když se toho nejméně nadáli, zabušil kdo si zvenčí pažbou na dveře. A za chvíli znovu který si z povstalců s hruzou křičel Vojáci jdou! Marně Fogl opakoval, že Češi si na Freikorps netroufnou. Prý jsou pány situace přeci Němci, přepočítal se. Několik mužů v československých uniformách se pokoušelo vyrazit dveře školy. Zbyt, zbytečně Fogl při vysí posílal hotovost ozbrojenou granáty na výpad. Každý hledal především úkryt, když zjistili, že z budovy nelze nenápadně uniknout. Pak kdo si z henlajnovců vystřelil z okna. Okamžitě mu odpověděli dunivé výbuchy ručních granátů, vhozených vojáky ke dveřím. Ve chvíli se rozpoutala prudká palba. Kulometníci čety podporučíka Vochoče od prvního praporu 21. pěšího pluku pálili dlouhými dávkami do oken. Potom vybuchly uvnitř školy další granáty. Palba povstalců brzo stichla. Obě čety zůstaly v budově pevně obklíčeny. Vojáci si však nevšimli, jak ve tmě stíny z ostatních chat na Renerovkách mizí v blízkém lese. Měli oči jen pro školu a její obklíčenou posádku. Konečně vrata povolila. Skupina vojáků vnikla do budovy a začala systematicky prohledávat místnost po místnost. Se zdviženými rukama vyšlo před budovu celkem 29 ozbrojených povstalců. Pak byli odzbrojeni. Jejich výstroj se povaloval spolu s municích v celé budově. Každý se snažil, aby nebyl přistižen se zbraní v ruce. Když dozněla palba, našli pěšáci několik kroků od dveří školy svého smrtelně zraněného kamaráda, vojína Karla Beran. Zemřel ještě na Renerovkách. Platilo stané právo a povstalci mohli očekávat jen jediný trest zastřelení. Po zajatí se jich však nikdo ani nedotkl. Vojáci je eskortovali do údolí. Na těle pěti mužů se bělely na rychlo přiložené obvazy. To byl výsledek předcházející pal. Dalšímu z povstalců, Johanu Purkertovi, nebylo ošetření nic platné. V několika příštích hodinách odcházeli příslušníci družstev SOS od hranice. Jejich boj a oběti byly marné. Směli se zastavit až desítky kilometrů ve vnitrozemí na prozatímní demarkační čáře. Už nebylo obětováno jen předpolí, ale mnohem více. Nacisté získali celé hory i z částí dokončeného opevnění, ale bez boje, bez jediného výstřelu. Jak se Hitler chvástal, přece jen se ho sami bojovnou akcí nezmocnili. V libereckém předpolí. Libereční Němci chodívali v neděli odpoledne do přírody. 11. září však měli hostinští výletních restaurací na okolních kopcích prázdno. Za to ulice města, jindy pokojně svátečního, zaplavili početné hloučky. Mezi pátou a šestou hodinou odpoledne obcházeli blok 3 Henleinovi strany své svěřence a kladli jim na srdce, aby nezapomněli v sedm hodin večer přijít na soukenické náměstí. Přijede Konrad Henlein, tvrdili. V určitou hodinu se zde skutečně srotilo nejméně tisíc demonstrantů. A jak se Dav přeléval z ulice do ulice, vzrostl brzo na dva Náhodně projíždějící automobil se ocitl okamžitě v rozlivém sevření. Ale místo očekávaného vůdce sudeckých Němců vyvlekli z vozu překvapeného, nic netušícího, libereckého průmyslníka, vracejícího ze zvíken. Snad by se tenkrát ještě nic nestalo, kdyby se ochotní policisté nesnažili uvolnit uvězněnému vozu cestu davem. Vek, midder čechyčen policajt, pryč s policií, pršely nadávky a s nimi do kordonu strážníků padly první kamen. Když se Němcům nepodařilo prorvat kordon na Soukenickém náměstí, táhli demonstranti k radnici. Stráž, ven, volali, když míjeli policejní stanici. A znovu letěli kamen. Henleinovci hrozili holemi a mnozí si potají navlékali pro případ očekávané pranice boxery. To si chtěli vynahradit včerejší neúspěch. Na schůzi komunistů se sešlo v sobotu večer asi 700 libereckých členů strany. Ordneři s Freiwilliger Schutzdienst se sice snažili schůzi zmařit, ale nakonec sami tak tak stačili utéci a takovou potupu si chtěl hnědý liberec nějak vynáhat. Dnes to tedy ukáží alespoň strážníkům. Když se konečně po Němci rozešli, dělala liberecká státní policie nepříjemnou bilanci. Strážníka Otu Černíka odvezl sanitní vůz v bezvědomí s otřesem mozku do nemocnice, Strážníci Bláha, Kratochvíl, Pavlovec, Svoboda, Korecký, Štípek, Suchánek, Hikl a velitel policejní asistence Čeněk, Košťál utrpěli lehčí zranění. Varování zpráv zachycených posledních dnech se potvrdilo. Orgány sudeto-německé strany na Liberecku měly od 26. do 31. srpna zvýšenou pohotovost. Němci očekávali přesuny vojska a stráže obrany státu, a určení Henleinovci je měli přísně sledovat. Jiný důvěrník hlásil velitelství Libereckého četnického oddělení, že Henleinovci evidují všechny objekty zařazené v plánu ničení pro případ ozbrojeného konfliktu a mají za úkol jejich zničení zavrání. Stále častěji docházela Liberecké policii hlášení o pašování zbraní a střeliva přes Hrádecký hraniční přechod. Přistižený Henleinovec Franz Kirschner. Zhodkovic se bránil ujišťováním, že pistoli Valtar 765 si přivezl z Německa jen proto, aby jí měl jako ochranu proti místním komunistům. Tajná stávka. Po štvavé řeči Hitlera na norimberském partajtágu večer 12. září služba na ministerstvu vnitra registrovala rovněž zprávy o výtežnostech v severních Čechách. Jablenský policejní ředitel hlásil demonstrace. Zbouřenci se objevili v ulicích Friedlandu a hrádku nad Nisou. Jen liberec mlčel. Tamní policejní ředitelství odeslalo kritické noci poslední zprávu ve 21 hodin 45 minut. Dosud v Liberci není nic zvláštního. A tento klid Henleinovci neporušili ani v noci. Nutně musíme položit otázku. Proč? Proč liberecká organizace neuposlechla předem vydané pokyny ústředního vedení SDP pro vyvolávání zdánlivě živelných nepokojů bezprostředně po Hitlerově projevu? Selhala jindy dokonalá organizace? Měli henlajnovci v Liberci strach z dosud slabých pozit? Ne. Odpověď najdeme ve slušném zápise kroniky libereckého 4. 44. pěšího pluku ze 12. září 1938. Po demonstraci 11. září 1938 byla vyhlášená pohotovost celé posádky. Na Kasárenském dvoře uprostřed města stála četa obrněných automobilů. Na nádvoří čekali na povel k vyražení tři tančíky. Řidiči nákladních automobilů, asistenčních oddílů, přidělených pluku před několika dny spali v kabinách vozidel. Celý pluk čekal jen na jediný rozkaz, aby libereckým nacistům dokázal, že ještě pány severočeské metropole nejsou. Teprve příští den si vůdci libereckých headlinovců dodali o dva. Výsledek jejich opožděné agitace se projevil odpoledne 13. září. Zmrkný dílny a provozy. Od druhé hodiny měl jen málo který obchodník otevřeno. Město stichlo a zmrtvělo. Ulicemi řinčily prázdné tramvaje. Stovky očí Němců, bydlících poblíž Kasáren, netrpělivě slídili, co bude následovat. A dočkali se. Zbrány, chráněné zesílenou stráží, odpochodovala nejdříve jedna, pak druhá a nakonec třetí rota pluku. Vojáci v přílbách s kulomety a schránkami ostrého střeliva pochodovali do města. První rota odešla k nádraží, další obsadila všechny ulice ústící do soukynického náměstí a čety třetí roty se rozmístily na Masarykově a Benešově náměstí. Z křížovatek mířili do hlavních ulic, hlavně kulometů. Vojáci s puškami v ponosu střežili fronty oken. Toto liberec opravdu nečekal. Procitl a snažil se popuzeně protestovat. Zástupci městského zastupitelstva za Sudeton Deutsche Partei si i hned stěžovali na politických úřadech, žádali okamžitě stažený vojska, ale vrátili se z nepořízeno. Dostali jedinou podmínku. SDP okamžitě odvolá tajnou stávku a demonstraci, v opačném případě vojsko použije zbraně proti sebemenšíkům náznaku demonstrace. Večer se život postupně vracel do starých kolejí. V Liberecké ulice opět ožil. Stávkovalo však ještě celé široké oko. Stařešina libereckých továrníků, 670 letý Theodor Leib Leibich, majitel textilek, prezident a člen v řady společností a správních rad podniků, o sobě rád prohlašoval, že po svém odchodu z křesla vídeňské panské sněmovny v roce 1918 se o politiku nestará. Vedoucí představitelé Heimat z fronty a jejího následovnice a její následovnice SDP mohli svědčit o pravém opaku. Projevoval Henleinovcům vřelé sympatizie a v polovině září vyhlásili jménem Fairbairn Der Industrie, v čele stál právě stávku. Tichou, kuriozní stávku, kdy továrníci vyháněli dělníky domů a sami jim zakazovali pracovat. Nebýt rázného zásahu vojska Zachvátila by tato nebezpečná akce celé severní Čech. Vypukl boj o čas a díky armádě se podařilo získat v něm první cené Liberecké vedení SDP, povzbuzované neunavným konsulem třetí říče von Lirauem, se zmohlo k další akci až 15. září, kdy se již odpor henlajnovců v okolí díky zásahu armády a bezpečnostních jednotek zmírňoval. Pátá kolona ztratila cený trumf sílu jednotného vystoupení. Před 12. hodinou vypukla generální stávka vyhlášená SDP a svazem průmyslní. Dělníci, kteří se nechtějí stávky zúčastnit, byli ohrožováni a donuceni násilím opustit závody, hlásil do Prahy liberecký policejní ředitel dr. Benda. V řadě závodů byl však s pomocí českých dělníků a demokratických Němců Udržen provoz. Po 14. hodině se opět zastavili vozy liberecké pouliční dráhy. Za nedlouho na to elektrárna vypnula městskou elektrickou síť. Libereští henlajnovci však pravou chvíli k postání propásli. Okresní hejtman vládní rada Bayer našel u místního posádkového velitele i bezpečnostních orgánů pro své záměry pro případ demonstrací libereckých henlajnovců ohlášených na čtvrtou hodinu odpoledne plné pochopení. Policie postupně uzavřela všechny výpadové silnice z města a odřízla tak Liberec od venkova. Velitel posádky poskytl 500 mužů jako vojenskou asistenci. Když se konečně v ulicích objevovaly první hloučky demonstrantů mířících do středu města, vítali je výrazné vyhlášky oznamující, že pro politický okres Liberec bylo vyhlášeno stané právo.